Ahoj lidi, tohle je můj vymyšlený obvod. Já tak vydáte, nebo uděláme tutoriál. Víte, máte tak, myslel se tak a tak. Je to můj vlastní výmysl. Takže uděláte, a vlastně tam to musí být takhle. Takže dáte tak, repeat nazva, blok, tak, repeat nazva, dáte takhle, že tak. Teďka si když to zmašete, tak se udělá tohle, což my ještě chceme změnit. Tak dáte tak, ne. Čekat, jo. Všim. Musíte ještě toto jsem dát redstone. Tak. A teď se dívejte. Když to budete takhle zakrývat, jako co dělá každý člověk, že chce zakrýt obvody, tak teď si to ukážeme. Když to takhle zakryjete, tak strašně nic se děje. Ale jak podáte sem, už se to aktivuje. Nevím, jsem si dělal, ale aktivuje se to pomocí tohle. Je to můj vymyšlený bug, takže kdo se na moje video teďka dívá, tak a rozumí mi, tak určitě do jakého obvodu tohle nesmí chybět. Je to opravdu dobrý obvod. Tak. Pokud se dělalo to, tak tam se spravujte. To jsem tam dělal pořád, jsem to pořád spravoval. Tak, hotovo. Teď už to zmašete. Zase jde zde. Ať se kouknete, aby se stalo. To tohle vevnitř. Tak. Z tohoto tutoriálu je to vše, já se s vámi loučím. Ahoj!